Kurva. Ej, pojď sem. Také nemůžeš jezdit, ale jak mama. Ej! Ty vede, on ujel. Já jsem ho chtěl nafouknout. Ty krávo. Pojď sem! Tady čeká kompresor. Ty tvrdé. Já se nějaký moc nemůžu repovat. Lenko, ale prostě je tam něco vidět. Jo, tak Hadica. Ej, pojď sem, vole. Tak si hadici. Já ti to načetnu. Dej, pojď na jednu hadici se mnou. Ježiši Kriste, já budu tady na tý hadici. Dej, nebuď sračka. Budeš jezdit jako dráž, kámo. Budeš jezdit tvoje 600 kiláků, ani neřekne. 600. Jarda se blíž na ten strom? Jo. Zadní guma je v prdeli, vole. Přední taky. Všechno je tvrdeli. Až to potom rupne, tak si jdi stěžovat vedle. mrtvej, ale. Ty vole. Jo, na tyhle to Pojď si dát hadicu. Proč? Protože jsi si možná později, vole. Kurva, tady těch mušek je. Mi to stačí. Jardo, jenom děláme Hej, já ti odsaď musím hadici, Jardo. Ty musí hadici odsaď. Já nevím, jak to dělám na pomlu. Vždy máte pumpičku, blbko. Nemáme. Mám děti. Že to mohli nafouknout. To pak zase